považuji hodně sladké snídaně a musím říct, že teda dneska mám strašný hlad. A takže jsem si připravila pro vás tvarohovou pomazánku na sladko. Máme tady připravený bílý tvaroh s celkovým obsahem tuku 2 až 3%, takže se jedná o polovičnou variantu. Do tvarohu si na sladko zamíchám maliny, které jsem natrhala v lese. Vše si potom namažu na hrubozrnný chlebík. A pěkně si to rozdobím mandličkami. Pojďme na to, protože už mám strašně.